Obyčejně neobyčejní lidé z ulice stojí v pozadí, přesto jsou potřební jich zlato, rodina. Kteří jsou na začátku své cesty, mají ale jasný cíl, uspět ve společnosti. Získali společenské postavení a prestiž a přesto nebo možná právě proto se snaží pomáhat jiným. Znáte z filmu, divadla a televize. Kultura lidi přece zbližuje. Vítejte u další 10minutovky. Já vám opět představím neobyčejně obyčejného člověka, který dokázal něco, co se podaří jen málo komu. Vene Vidi Vici. Přišla, viděla a zvítězila. A kdo to je? Klaudie Dudová, nejlepší česká herečka roku 2014. Získala Českého lva. Kromě toho měla premiéru filmu Cesta ven v Cannes a v Trinčanských Teplicích na Art Film Festivalu dostala ocenění také za nejlepší herečku. Cenu jí předávala Klaudie Kardinálová. Ve filmu režiséra Petra Václava Cesta ven stvárnila roli Žanety. Hrála sama sebe a tak dobře, že dnes točí další filmy. Jak se máte? Dobře. 14 dní od lvu. Dobrý. Jste pořád takhle vysmátá? Jo. To znamená, že máte dobrou náladu a dobré okolí, dobrou společnost, dobré přátelé kolem sebe? Určitě. A to vám dodává takovou dobrou náladu? Určitě. I takovou tu energii. Jak skáče hlas, nejste z vás, nebo... Dá si nějaký nekřapený. Nejste nevca? Trošku, mám rýmu. Měla jste toho hodně, absolvoval jste toho hodně, večírky, rozhovory a takové věci? Spíš ty vlastně, jak kdyby ty rozhovory, že teďkom takovej ten rozruch vlastně od toho Českého lva, už od těch kritiky právě taky. Takže většinou jsem jak kdyby Praha, Ostrava, Ústí. Mm-hmm. Já jsem se díval vlastně na předávání cen kritiky, tak tenkrát to mě strašně překvapilo, že vlastně Romka jako vy jste získala tuhle tu cenu. A pak jsem na Facebook napsal Budoluvi nebo něco takového, jako jo, blízká se Nelvě. A Petr mi na to napsal, režisér, že jsem blázen, že to je mainstream, že to nemůže být, že to nemůže dopadnout. A věřila jste tomu? Ne, my jsme vlastně všichni šli jak kdyby tím, tam, že to prostě otleskáme, odsedíme, ale že prostě nebudeme si nějaký jako dávat naděje, že prostě něco vyhrajeme. Takže šli jste tam ve svým podstatě jako outsideri? Dá se říct, že jo. A bylo to hodně velký překvapení, že zaznělo vaše jméno? Bylo. Jo? Mm. Jak na kritice, tak i na těch lvech? Ta kritika ještě nebyla až tak, jak kdyby taková ta tréma, že to bylo vlastně trošku jako takový klidnější. Ale ten lev, ten už byl vlastně takový, že jako příjemný pocit, ale tím vlastně, že nemám žádné zkušenosti takhle před nějakou kamerou, prostě takový věci a tím, že jsem vlastně neherečka, takže jsem musela jít prostě nahoru, vzít si tu cenu, rychle to tam odříkat, poděkovat a rychle jako odejít. Měla jste to připravený? Ne. Jako měla jsem připravený, vlastně na odpoledne jsem celý den připravovala, ale ani jedno z toho jsem tam nic neřekla. Neřekla? Ne. Prostě tma a nějak se to celý... Tak, tak. Jako porazit Geislerku a takovýhle lidi, to je prostě maso. No. Co? No. Dobrý pocit, ne? Bavili jste se spolu třeba potom? Jo, bavili. Jo. Vlastně i s tou Judith, vlastně s tou Slovenkou, no. S Fairplay, to jsme se docela jako hodně bavili, že vlastně každý jako, že gratulujeme, dobrý výkon. Jaký to bylo, jakoby, gratuluju vám, anebo jo, jsi dobrá, ale jako co? Ne, tak jako, takový upřímný to jako od všech jako zněl, nebylo to nějaký jako, že je, ty tady prostě Romka vyhrála, taky pogratulujeme jako slušnost, to ne. Ne, cítila jste, že to bylo fakt upřímný. Mm. Tak zaplepám za to, protože já jsem se setkal s tím, že ve své podstatě se i mluvilo o tom, že pojďme dáme Romákům ceny, ať je klid, jako ten rasismus tady trošku zakrajeme. Teď byla pro těch lvech, no. To vlastně hodně jak kdyby kritizují, že vlastně jako Romka vyhrála Českýho lva, že to bylo z toho a z toho důvodu, prostě aby se Češi neukázali, že jsou nějaký rasisti, ale nad tím se jenom člověk musí usmívat, ne? Si myslím. No ne, no mě to štve docela. No tak mě taky, že jo, ale co mi jiného zbývá, jenom se můžu usmát. Hodně se třeba odrazilo to, co se vlastně, to, co Petr napsal, vlastně role Žanety, hodně se odrazila, třeba odrážela ve vašem osobním životě? Tak vlastně já s tou Žanetou mám jak kdyby hodně věcí společný. Že vlastně měla taky komplikovanýho vlastně partnera, já jsem ho měla taky. Taky vlastně zůstala sama s dítětem, já jsem taky zůstala sama s dítětem. Ale to je asi s každým druhým romským partnerství. Takže taková jak kdyby moderní doba si myslím, okay. Asi u těch Romek. Vlastně a nejenom Urmek, mají to i Češky, takže taková moderní doba asi. A vlastně hrála jste, anebo jste skutečně jakoby dělala, nějak to cítila, ty různé sekvence, ty různé scény?
Tak některý jsem vlastně i hrála, ale většinou, co se týkalo vlastně ty Žanety, ty její dcery, Sárinky a vlastně její sestry Kukačky, to jsem jak kdyby nehrála, to bylo vlastně... Hele, já jsem si zapsal nějaké takovéhle poznámky tady, docela zajímavý. Když nemusí, nebojuje, když je to potřeba, dělá vše pro to, aby přežila. Nadávky součástí rodiny, jinak láska s partnerem. Že to napsala paní Spáčilová a mně se to strašně líbilo. Byla to kritika na, vlastně na vaši roli, ale velmi pozitivní. Když nemusí, nebojuje. Je to skutečně tak, že když se vám třeba postaví do cesty nějaká překážka, kterou nemůžete překonat, tak nebojujete? No dá se říct, že bojuju. Ale když prostě třeba vidím, že jak kdyby ne, že na to nemám, ale že prostě to nevybojuju, to, co vlastně já chci, tak vlastně pak nic jiného nezbývá, než přestat bojovat, že jo? Co třeba to je za chvíli, nebo co to je třeba za situaci? Tak to jsou většinou spíš takové situace, jako spíš ty osobní. Vlastně co se týče toho mýho bývalého partnera, takže to vlastně většinou jenom takhle mávnu rukou, že vím, že to prostě nemá nějakou cenu ani smysl. Vlastně já se jdu jak kdyby za čím chci jít prostě já. A to bylo odmala? Tak dá se říct, že já jsem taková tvrdohlava, taková... A na škole to bylo to samé třeba? Vystudovala jste něco? Ne, mám jenom základku. Jenom základní školu. No tak to je maturita pro romské. No, aspoň ta základka. To je maturita. Ne, já to jen zlehčuju. Tam asi vlastně nastalo co? Vy jste asi měla brzo dítě teda? Nebo vůbec? Nebo šla jste do partnerského vztahu? Šla jsem do partnerského vztahu, to mi bylo 22. A dítě jsem měla ve 24. Jasně. A to, že jste nešla studovat, to byl důvod proč? Že jsem nastoupila právě do práce. Já jsem vlastně ukončila jak kdyby učiliště a nastoupila jsem vlastně hned do práce. A co jste dělala tam? Prodavačku ve smíšeném zboží. Vy jste někdy říkala, že vlastně jste nikdy nepřemýšlela o tom, že byste se někdy stala herečkou, ale víte, já jsem včera přemýšlela, ono vás to předurčovalo, jestli o tom nevíte. Nevím. Ale Žena za pultem. No. Jo. To je nostalgický komunistický seriál. A vy jste Žena za pultem. Za druhé, Klaudie. Ohromný jméno. A Klaudie Karniálová vám předávala jednu z těchto cen. Takovýho Anděla Modrýho, to vlastně byla jak kdyby moje první cena. Jo. To bylo v Trenčanských Teplicích, kde mi to vlastně předávala Klaudie Kardinál. Na Art Fest filmu. Cítila jste něco honosného? Tak určitě vlastně Klaudie Kardinál, známá herečka. Já jsem Klaudie, takže vlastně stejný jména. Takže vlastně ta cena mi udělala takovou větší radost. Jaká byla? Co vám vlastně řekla? Jakoby gratuluju nebo co vám řekla? Určitě mi pogratulovala vlastně tím, že vlastně jak kdyby to byl můj první film a hned jsem vlastně vyhrála. Takže mi spíš jako popřála jenom takovou tu dobrou cestu, že vlastně, aby bylo čím víc dalších a dalších filmů. Co měla v očích? Viděla jsi tam něco? Takovou tu upřímnost, takovou, vlastně, že to byla jak kdyby první jak vlastně ženská, od které jsem to vlastně cítila hodně upřímně, že vlastně fakt mi jako přála. Žena za pultem a vaše jméno, jste o tom nikdy nepřemýšlela? Ne. Já jsem chtěla být vždycky modelkou. Modelka? Takže jsem byla hodně malinká, takže asi těžko. Paráděla jste se, jo? Jo, už odmala. A byla jste někdy na nějakých castingzích? Ne, nikdy. Nikdy? Mm-mm. A to jste se bála? Ani ne, že bála, ale nějak jsem jako o tom nepřemýšlela. A tak třeba jenom focení, ne? To nejde? Tak focení, jo, teď jsem právě měla jedno focení, takže uvidíme, jo, co dál. Jo, to napsali o vás, že jste měla odvážné nějaké oblečení. No, neměla, to jsem měla takovou trošku jako břichovenku. Jaká vlastně jste? Co máte ráda? Já jídlo. Ráda jím. A co jíte ráda? Všechno možné, já nějak jako... A většinou nakupování, takový ty ženský věci, že jo, nakupování. Jasně. Takže strávit třeba v obchodě jako 5 celý hodin, den. 6 hodin. Klidně celý den. Úplně pohodě. No, v pohodě. Teď jste známá osobnost, jako... Co okolí, jako? Tak okolí já nějak neřeším. Neřešíte? Ne. Když někdo přijde upřímně a řekne, je, prostě gratulujeme, tak já se usměju, poděkuju, a když to je neupřímný, tak taky vlastně poděkuju. Takže já to nějak neřeším, to okolí. A co třeba přátelé, kamarádi, máte jich víc nebo mín? No, ty mý kamarádi jsou furt stejný. No. Vlastně takový, který už chtějí být jako kamarádi, ale nikdy předtím kamarádi nebyli. Takže se hlásí, ale vlastně
se bavím s každým, takže já to nějak jako neřeším. A už je takový to, hej, rovně, půjč mi 200, to je takový. Jo, tady mi kolega psal, že někdo chtěl půjčit 200 ode mě. No, tak... no ale nemám. Já jsem chtěla půjčit 500. Hej, jak no. Mi máte, že tady je let, tady je to. No jo, ale tak to je do zastavárny, to nevím, jestli by tam ode mě vzali jako na měsíc. Zkoušela jsem to. Neskoušela, ale asi třeba vyzkouším. Hej, to by byla hrozná hospoda, ale co? No, tak bych tam šla odníst prostě kritiku český leva. To by bylo. Třeba dvojku by mi půjčili, no. Dvojku, no. Ne. Za dvojku? Za dvojku, tak já nevím. Podle toho by byly úroky. Cesta vende znovu do kin. Je to dobře? Si myslím, že jo. 4000, necelý 4000 lidí na to bylo. Docela málo. To nikdo nečekal si, co? No. A... kdo by teda na ten film měl přijít podle vás? Tak určitě i Romové. Že vlastně to je jak kdyby romský film. No jo, ale je z mýho pohledu třeba, no. Nevím, jak to berete vy. Co mi vlastně v podstatě řekne ten film? Co mi řekne? Všechno to, co znám? Dá se říct, že jo. Vlastně to, ten film je tak i natočený, že vlastně tam není nic vymyšleného v tom filmu. Jak to mám spolknout? Mám teda potom teda v uvozovkách si říct, ta Žaneta s tím bojovala? No určitě. A vlastně jak kdyby i vybojovala. Ona vlastně byla sama s dítětem a vlastně musela prostě to podstoupit, tu ubytovnu, tu špínu. Takže nic jiného jí nezbylo, když chtěla prostě pro svoje dítě jenom to nejlepší. A všechno jde, když se chce, ne? Jo? Vy jste strašně optimistická. No. To tak... jak jste mohla hrát tak smutnou roli? Já nevím. Co? Nevím. Ale dala jste to teda fest. Já. Tak děkuju. Vás uvidíme v dalších filmech, Nikdy nejsme sami. To jste natočila, už to je hotový, tam hrajete jakou roli? Tam hraju právě takovou vlastně úplně odlišnou roli než ta Žaneta. Tady jsem už taková jako, že jsem se postavila na svoje nohy. Mm. Taková, ale jako dá se říct, jestli tak můžu říct, svíně. Svíně, jo. Vlastně já mám jak kdyby zavřenýho chlapa. Jsem s dítětem právě taky sama, takže vlastně dělám v takovým jako nočním klubě, kde třeba tancuju u tyče. Že vlastně musím to dítě jak kdyby uživit. Jo, ale to není Romka, jakoby pozit... Je to Romka. Je to Romka? Je to Romka. A proč to je Romka? Já nevím. Teď to může být každá druhá přeci, no. Ne? Tam právě jsou i Češky, jak... takže... No právě, a jak se jmenujete v tom filmu? Silva. Silva, to už kvíli. A ten bude už do kin, nebo jak to bude? Ten bude vlastně až jak kdyby v srpnu. V srpnu, letos v srpnu. Výborně. A ten třetí film, tam hrajete jakou roli? Asi nebudeme obě prozrazovat, asi protože jste říkala, že to tak, úplně tak. Nejde všechno, ale jenom tak jakoby osobnostně. Tam hraju vlastně takovou roli, že vlastně holka, která nemá absolutně nic, nemá rodinu, vlastně dostane nabídku, jak kdyby někde pracovat, takže odjede, jak kdyby, dá se říct, do ciziny, tam začne vlastně pracovat v jednom takovém podniku jako uklízečka. Vlastně majitel uvidí, že ta holka nemá nikoho, takže co s takovou holkou, že jo? Takže hodí prostě nějakou do podniku, kde pro něho bude dělat, ale vlastně ta holka nemá jiný východisko. Nezná tam nikoho, nemá se kam obrátit a je tam jenom jeden jediný kostel. Prašené. Takže asi už dál to pomůže. Nebudu rozebírat. Ať... Takže farář pomůže, výborný. Tak, hej, tak. Tak to zase te staví. No dá se říct, že jo. Tohle všechno je ve své podstatě obrovská náhoda. Jak to berete? Beru to tak. Vlastně ono to bylo jak tady ten první film. Pro mě bylo takové, jako kdyby i vysvobození, že jsem prostě musela utíct, jak kdyby z Ústí pryč. Od něčeho. Takže to mě jako vlastně jak kdyby úplně bodlo. Fakt, že jako... Přišlo to přesně v tu chvíli? Tak, kdy to mělo přijít. Jak nakládat s takovým štěstím, s takovou náhodou? Jak s tím naložit? Já nevím. Já si to všechno užívám. Já jsem spíš takový, že já si to užívám, takže já z toho mám jak kdyby pořád takovou tu srandu. Že prostě Romka... Tamhle vyhrála tam tu cenu český lev. Takže já se tomu jenom směju. To smějete, ono to je fajn, že se tomu smějete. Ale co třeba jakoby, nějaký apel jakoby, těm jiným lidem, třeba nejenom Romákům, ale i dalším, kteří třeba taky čekají na svoji nějakou hvězdnou chvíli? Tak... Co byste jim poradila? Co bych jim poradila? Ať zůstanou takový, jaký jsou, doopravda, ať si na nic nehrajou. Si myslím. Že to štěstí nějak přijde samo, myslíte? Tak. Jo? Určitě. Chcete si, že boží mlýny melou? Pomalu, ale jistě. Skutečně? Už se vám to potvrdilo? Jo. Nemůže být jenom zamračeno, sluníčko taky vyjde, ne? Jo, nebo je mokrý, voda modrá, no, že jo? Takže to sluníčko trošku zasvítí na někoho.
takže to jde. A ještě poslední věc, teda možná trošku váš osobní život. Teď je hodně přátel, že jo, kteří by chtěli co, kluci co, to je hodně co. Ale nemají šanci. Nápadníci jsou. A píšu vám SMSky nebo jo, na Facebook. Jo, to už právě chci i zrušit. Takže. To už chcete zrušit, ne? No. Takže ten zástup je daleko větší, než byl předtím. No, ale... Že na zapůlte nic. Nic. Teď už jako pary. Tak jako už... Pro mě ne. No, takže už najednou každý zná Klaudy. Takže... Jo. Ale to mají smůlu, takže to nebudeme nějak rozebírat. Vaše nejoblíbenější barva? Červená. Jídlo? Bramborový salát a kuřecí řízek. Číslice? 3, 7, 8. Cesta ven. A jméno? Klaudie. Takže to byla Klaudie Kardinálová, teda Klaudie Dudová Kardinálová. Jsem rád, že jste sledovali 10 minutovku a dívejte se dál, protože pro vás budeme mít určitě zajímavé hosty.